Čau Tondo, tady jsem, já jsem za kamerou a tady ti chci ukázat tu obrý lipu, ani na obejmu, jo, vidíš, a to takováhle moje ruka, tak jako, jo, vidíte, prostě obrý, sice to není moc vidět, a to je moje stará kuchyňka, to je super, s tom jsem si vždycky hrával. OK, mám tady dokonce krásný větráček. A dokonce tady konvičky. Hele, dokonce v nich něco je. Asi ty. To nechutný dost. To jsem asi... To na mě vystříklo. Vidíš? No, mám úplně od toho špinavou ruku. Tady je naše kůlna a tu už je samotný babičky barák. A ještě něco? Tady jsme dřív bydleli. A tamhle je moje lezící třešeň. Takhle. Doufám, že to bylo vidět. Tady bývala naše zahrádka. A tamhle je naše stará vana. Tamhle jsou houpačky. No tak tohle bude asi pro tohle video všechno a